Ahoj, ahoj, ahoj. Zdraví vás krafákovi ručičky. A jdeme si něco zdevastovat. Máme tady Devastator Gaming Keyboard and Mouse Combo se 7 úplně skvělýma barvama s posvícením. Je to Cooler Master, značka, s kterou už máme samozřejmě zkušenosti, protože jednu jejich klávesnici, tu mechanickou, kterou jsme si před nějakým už časem, teda docela delším, ukazovali tady u mě ve videu, tak já ji dodnes používám jako moji hlavní herní klávesnici. Tato klávesnice je trošku jiná, míří do trošku nižšího cenového segmentu. Tohle kombo, týhle velký klávesnice i s myší, má koncovou cenu 999 korun, čili za tisícovku, a má rovnou český popisky, by měla mít. Uvidíme ji vevnitř. Já ji ještě neviděl, ještě jsem ji neviděl. Vidíte, že tady na obrázku není česká teda ta klávesnice. Tak uvidíme, jak je provedená vevnitř, myš, všechno. Co je na krabici, koukneme se zezadu. Je tady česky? Není, tadyhle je to česky. Herní set klávesnice 7 barev LED, CZ layout, černá, dovozce Discus, SK, to samý. A zkusíme z anglický. Precision Optical Sensor, on the fly DPI settings, takže myš umí 600 000, 200 000 a 2400. Solid Cool, Grip, LED Lightning a keyboard. 7 single LED backlight helps you at night, plus it looks cool. Dedicated media hotkeys a laser HK keys, což znamená, že jsou vyengrajovaný do toho, že to není jako potisk. Každopádně tato klávesnice není mechanická, ale má takzvaný Memmecha switche, což by mělo být něco mezi, pozor, něco mezi klasickým prostě rubberdom s prostě klávesnicí a mechanickým. Určitě se na to velmi pozorně podíváme, co to znamená a jak to bude v reálu vypadat, fungovat a pocitově, jak na tom bude. Takže máme tady obsah, kde teda vidíme klávesnici, vidíme myš, plus nějaký okolní věci. Dokonce tady máme i malý CDčko s ovladačema, za což teda uživatelské manuály, což teda za to nemůže Cooler Master, za to může Discus, který to tady přikládá. Oni totiž musí k tomu dodávat, že jo, český manuály. Nevím, co je ekologičtější, jestli vypálit malý CDčko, anebo jestli tam hodit papír. Každopádně tohleto v životě nikdo, na to se v životě nikdo nikdy nepodívá, upřímně. Tak, vyndáme klávesnici. Máme tady ještě nějaký ty. Vyndáme myšku. Tohle budou anglický. Tadyhle je napsáno, a co je, proč je tohleto tady? Tady je český návod taky. Aha, podívej, z jedné strany nic a z druhé strany tady máme, jak zapnout, vypnout podsvícení LED, FN plus FN, OK. FN plus 11 je odemčení, uzamčení klávesnice. Uzamčení klávesnice, co to je? Nastavení rychlosti pulzace podsvícení, nastavení jasu podsvícení, nastavení režimu podsvícení, nastavení barvy podsvícení. Takže to se všechno dělá funkčníma klávesama. Tadyhle je to anglicky plus nějakýma dalšíma jazykama. Tak, fajn. Krabice, už nic nezbývá, takže tu opatrně odložíme. Takže, první koukneme se na myšku. Myška vypadá... Wow, tohle je hodně hezký. Vypadá zajímavě. Má takovej jako, no tak je to Devastator, že jo, má takovej jako agresivnější design, ale musím říct, že se mi fakt líbí. Je i docela příjemně velká. Kolečko, kolečkuje.
Počkej, mně se zdá. Ne. Jo, kliká jenom dolů, tady se bude měnit DPIčko. Mě by zajímalo, já ji pokusně zapojím do powerbanky. Halo? Tak to jí nestačí. Takže musíme do počítače ji zapojit, aby se nám rozsvítila. Takže si ukážeme, já jsem chtěl vidět, jak bude vypadat podsvícení, ale ho musíme zapojit do kompu, který mám bohužel trochu dál. Tak, tady máme samotnou klávesnici, která na první pohled je oblepená hromadou těch, protože tam jsou lesklý prvky, takže to všechno odlepíme. Takový ten pocit toho, tak. Klávesnice opět takovej trochu jako drsnější design, že jo, ten, jinak tohleto je tady integrovaný dohromady, není to odnímací, je to docela, je trochu, řekněme, jako nemá v sobě rozhodně žádný velký kus železa. Má teda nožičky vyndavací, tadyhle klasický USBčko a ty, nevím, jestli je správný říkat switche, ale je tam takový jako rozhodně ten pocit není jako úplně na klasický membránový klávesnici. Je tam takový bod, kdy jako ten je takový odpor jako trochu cítit. Každopádně je zcela na první pohled jasný, že ta klávesnice není mechanická, ale není to úplně nějaký hrozný. Opět říkám, jako jo, tenhle ten set je za tisícovku dohromady, což asi jako není úplně špatná cenovka. Máme tady velký gumový nožičky. Já bych řekl, že i nožička by měla být tady gumová. Podle toho, jak je to tady vylisovaný, ale buď to mi zapomněli v továrně přilepit, anebo se rozhodli, že ušetří a nebudou jí sem dávat. Každopádně si myslím, že by neměla být. A Devastator 3. Jo, ty český popisky ukáž. Jo, jsou tam do toho. Jsou vyrytý do toho. Čili bude to, jako když to bude podsvícený, tak vidíte, že to bude celkově. Což je super, protože už jsem zažil klávesnice, které měly jako český popisky a i když měly podsvícení, tak ty český písmenka tam byly jenom jakoby nalepený jako samolepka nebo vytištěný. Jo. Takže tady je to v podstatě správně, že opravdu to bude podsvícený, že to bude svítit. Jinak tadyhle je vidět, že tam je prostě ten, že tam je prostě klasická ta gumový dom, který ale má trošku jiný tvar. A tady po okrajích vidím takový nějaký v tom, nevím jak to správně popsat, ale nějaký, něco tam je prostě takovýho, tak možná, že to zapříčinuje ten zajímavý pocit při tom mačkání té klávesy, kde tam jako na tom jednom místě je takovej ten jako odpor. Media klávesy jsou tady, vidím tady stop, play, dopředu, dozadu, volume, up, down. Chybí mi tady teda mute, že to už, když už tady mám ty, tak bych očekával i mute. Jinak klasický úplně rozložení té klávesnice. Máme tady krátký shift s touhle speciální klávesou a na první straně dlouhý shift. Tady je, tohle bude Windows klávesa, i když má logo Master, Cooler Master, a tady je FN a tady je na, tohle je na nějaký ty režimy podsvícení nebo na něco takového. Šipky, numerický blok, jinak tohle je všechno standardní. Čili, já bych to viděl tak, ještě se koukneme, hele, tam již vypadá, že bude mít fakt dlouhý kabel, což je velmi potěšující. Je někdo, kdo má počítač, jo, kamaráde, tak tohle bude víc než metr a půl. Tohle to bude hodně, to bude skoro dvoumetrový kabel. To je super, oceňuju délku kabelu. Kabely jsou klasický, úplně obyčejný, takový pogumovaný povrch, takže žádný opletení nebo něco takového se tady nekoná u tohohle setu. Klávesnice má taky příjemně dlouhý kabel, ten bude metr a půl podle mě. A my určitě se potkáme v druhé části videa, já tuhle klávesnici budu chvíli používat. Koukneme
a koukneme se na to, jaký s tím umí zkušenosti. Musím říct, že s tím myšem mám dobrý pocit a líbí se mi i designově, ku podivu, i když já nejsem na takovýhle jako na takovýhle výkřiky. Tohle se mi hrozně líbí, to je úplně super. Je to takový jako hodně dobře se za to drží ta myš. A i když nejsem na takový jako agresivnější design, tak musím říct, ta myška se mi opravdu líbí. A přijde mi i hodně příjemná do ruky, do mojí ruky. Já mám takovou jako širší ruku, trošku větší. Tak mi přijde hodně příjemná. Tak dobře. Já vím, že ji chcete vidět v provozu, jak bude sítit a všechno, takže to za chviličku si ukážeme v naší druhé části. Pro vás to bude hned. A pro mě to bude asi za, řekněme, týden aspoň používání. Po nějaký době používání jsem tady s druhou částí tohohle videa, kdy ty asi něco řekneme tadyhle o té klávesnici a myši, který se dohromady prodávají jako set Devastator 3 od Cooler Masteru teda a já musím říct, že za koncovou cenu, která doporučená je teda 999 Kč, tak je to podle mě víc než dobrá volba, už jen kvůli té myši. Tu myš jsem si zamiloval, tu myš aktuálně používám a dál budu používat u herního počítače, protože je fakt super. Hrozně, jak znovu říkám, fakt se mi líbí ten design, líbí se mi, že je nízká, je opravdu nízká a i celkem jako, není úplně jak obrovská, ale rozhodně je taková, řekněme, standardních klasických rozměrů jako myši Beiwei a strašně pohodlně se mi drží, protože já prostě jsem zvyklý, že když držím myš, tak mám vlastně tady položenou ruku na podložce a tím, jak je nižší, tak se mi prostě pohodlně drží, je opravdu dobrá. Jinak prostě tady přehazujete barvičky a může být i vyplá ta myš, takže tohleto. Co se týče klávesnice, tak tam samozřejmě, protože jsem zvyklý na mechanické klávesnice, tak jako, ale to nemůžeme porovnávat, to je úplně jiná kategorie. Taky za tuhle cenu, vlastně za ten set, bychom se nevešli ani náhodou do mechanické klávesnice. Já už si myslím, že jenom za tu, kdyby možná, že bych i přimhouřil oko a jenom za tu tisícovku tu myš, protože třeba jsme tady měli tu Dream Machines myš, která vlastně stojí ještě víc než tisícovku a řekl bych, že tahle myš je možná i jako pocitově lepší. Každopádně klávesnice je klasická membránová, sice tam píšou něco o tom, o těch mechasvičích, ale jako je tam rozdíl, a je tam takový jako při tom cvaku je tam takový jako bod, který je prostě jako to potřeba překonat, takže jako máte tam nějaký jako hmatovou odezvu, ale prostě pořád jsou to maši, já nevím, jak to říct česky, prostě takový ten gumovej pocit prostě těch. Ale jinak, jako kdo se zvykli na běžní klávesnice, tak si myslím, že tohle je úplně jako v pohodě a navíc ještě je tam ten, jakoby takový ten plus pocit z toho, to tam jsme viděli vlastně v té první části, že tam je něco nějak udělaný, neskoumal jsem to blíž, nerozebíral jsem to, že prostě je tam takový ten jako feeling prostě při tom mačkání těch kláves. Jinak prostě má, klasicky můžete přehazovat teda podsvícení i vypnout a pomocí FN a tohodle můžete zapnout dýchání, jo, klávesnice dělá hů, mění to barvy a pomocí FN a tohodle můžete zpomalit ten efekt, že vidíte, že jako ten nástup je mnohem pomalejší a teď zase to bude, ještě to není úplně do modrá, teď až to Ještě, je to fakt jako pomalý, jo. A zase to teď zase z tý modrý to bude teď pomalinku přecházet do další barvy, která z hlavy nevím, jaká je. Je to fakt jako teď hodně pomalý. Naopak, tadyhle pomocí té klávesy vedle, teda takhle, si to můžete zrychlit. Já jsem zmáčknul back, takže jsem vrátil ten. Takže si zase ten efekt můžete zrychlit. Já jsem se asi přepnul, jo. Takže teď zase to dýchání je rychlejší. No, co jsou v podstatě světelné efekty, který to dělá. Jinak klávesnice má stop, play, pauza, dopředu, dozadu na ovládání multimédií. To samozřejmě záleží, jaký programy používáte, který z tyhle klávesy umějí. Windowsy to sami od sebe podporujou. Není potřeba instalovat žádný ovladače.
Windowsy prostě si tu klávesnici vezmou automaticky. Je tady volume up, volume down, není tady muté, což je trochu škoda, to už jsem ale říkal. Numlock, caps lock, winlock, to je novinka, že zmáčknu fn a Windows, teda Cooler Master, a tam zamčený Windows, že nefunguje, když ho znovu odemknu, tak Windows funguje. Jinak klávesnice je komplet plastová, je to vidět tady, když trochu víc zatlačím, jako trochu větší silou, tak se tady prohejbá uprostřed, je to proto, že vlastně stojí na těch nožičkách. Když nožičky zamknu, tak stále je tam prohyb, protože visí trošku vejš, neboť je to na těch gumových nožičkách. Jinak gumové nožičky jsou velký, poměrně hezky to drží samozřejmě na podložce, nehejbe se, spíš se mi hejbe stůl, OK, klid. A jinak jako to, tadyhle nepříjemný je, že i vlastně tato část, na který vlastně si asi budete mít ruku, tak je taky trochu ve vzduchu díky tomu, že tady jsou ty nožičky, a tak se vám tady tato část taky takhle prohejbá, jo. Ale říkám, jo, za tu cenu asi nemůžeme čekat nic to. Jo, jako prostě úplně standardní klasická klávesnice, česká, layout tady vidíte, a to je asi všechno. Co mi trochu vadí, je ten mega krátký shift s touhletou klávesou tady navíc, by tady podle mě úplně mi tohle, ten layout nevyhovuje, ale to je samozřejmě zase věc každýho osobní, jaký layout klávesnice má rád, na jaký je zvyklý. Já bych ocenil spíš anglický layout, takže bych si na tenhle ten set si pořídil v anglický variantě, kterou tady mám na screenshotu přímo přede mnou na tom jejich webu, kde prostě jsou dlouhý shifty oba a krátký enter, že jo, krátký enter, a tady jsou klávesy navíc, to já mám radši. Ale to je osobní preference každého člověka. Takže já říkám, doporučená koncová cena tohohle setu je teda tisícovka, a já si myslím, že za tu cenu je to celkem dobrá koupě, už jen kvůli té myši. Ta myš jako fakt, jako tu bych opravdu zvýraznil, možná bych se kouknul, jestli se neprodává zvlášť ta myš, protože ta je fakt super. Jinak klávesnice je prostě naprosto standardní, hezky podsvícená, a já myslím, že poslouží celkem dobře. Tak, to je teda všechno pro tohle video, já se s vámi loučím, děkuji Cooler Masterovi za poskytnutí tohohle vzorku a budu se s vámi těšit na viděnou u dalších videí a případně live zase někdy na Twitchi. Mějte se moc hezky, užijte si života, a Krafákovi ručičky se s vámi loučí. Čauky!